Ahoj všichni, teďka budu natáčet první video a budu natáčet jako co patří do tady té kabelky, co má do ní patřit a můžeme se do toho pustit. Když bychom se do toho pustili, tak vám řeknu, jak se jmenuji a jak to je, prostě jak to dál se jmenuji. Takže já jsem Klaudie Černá a je mi 6 let, to je konec. No a zbytek se dozvíme od téhle kabelce, tak můžeme se do toho rovnou pustit. Tak první, co tam do naší kabelky bude patřit, je ten krém. Takhle fialový a ten mi dala ségra. Tady ten z Avonu je a tady to máte napsaný, ty malý C. To teda vidíte, já to moc teda vidím. Je to tady nahoře, jestli to vidíte, jak si můžete všimnout, on to tam vypadá hodně černě, ale je tam i něco jako napsaný, takže hezky voní taky, takže vám bych to určitě doporučila, je z Avonu, takže zkuste ho a je na citlivé ruce. Když nikam jdete do hor, nebo se vám třeba černý, tak ono vám to zase jako, víc, jako, abyste neměli hodně zčervený ty ruce, tak ono vám to aspoň vydrží tu pleť. Tak já to tady položím, takhle to vypadá, jenom abyste viděli. Tak a další krém, budeme tam jenom mít 2 krémy. Jak se jmenuje? Prostě nevím, jak se jmenuje, ale on jako ubrousky na čistící zadeček. Koupíte si to a hned si k tomu čuchnete a smrdí to čistící ubrousky na zadeček. Prostě mě to tady provonilo naprosto celý obývák, takže takhle to vypadá. Jestli byste to chtěli koupit a jestli vám to teda voní, tak mě ne. Teď jdeme používat brýličky. Jsem rapy. A nic, brýle jsou na to, abyste si je vzala do auta, když je hodně sluníčka, abyste si tam nedávala takový zrcátko, abyste nenabourala, takže doporučuji vám tady ty brýle, nebo nějaký jiný, můžete samozřejmě takhle. A teď už jako další, mám tady kapesníky. Kapesníky jsou na to, když vám třeba někde teče krev, nebo když potřebujete smrkat, nebo si něco to, jakoby prostě zamotat. A jako další, no takhle vypadají, pokud je teda znáte. A jdem na to, jako první, tady mám peněženku, v té máme mít vždycky peníze, kartičky a tak dále. Já tady mám nějaký kartičky, vám ukážu. Jako první, tady mám tady tu kartičku. Takhle. No a to mi teda dá taky ségra, protože já jsem žádnou neměla. Tak a jako druhá kartička je tady. A to je už pro trochu větší holky. To je na nechty. Takhle vám to ukážu zezadu. Takže vidíte, že je to opravdu na ty nechty. Jo a teď tady mám peníze teda. No a tady to už chodím i na tyto Barbie. Teď to máte napsaný. Jako další tady máme, potřebujeme vždycky samozřejmě deníček s perem, tady to pero sice nepíše, ale já ho tady mám, ale musíme koupit tu barvu do toho, protože helejte,
Maluje to? Ne. Helejte. Maluje to? Takhle. Maluje? Nemaluje. Tak vidíte, já vám to tady všechno ukážu. Takhle vypadá ten můj deníček. Takhle. Takhle vypadá. Je to o tom, jaký je den, píšete tam, jaký je den a kolikátý je vždycky. Takže já si tam vždycky tu tušku, jenom chvíli počkejte. Tu tušku. Tak, jdem na druhou. Na 7. věc. Takže to je hřeben, kdybyste si něco hezkého chtěli učesat, třeba jako copánek, nebo jako jenom učesat a nechat rozpuštění a dát si jenom takovou čelím, protože je tam baletka, abyste jenom věděli. A tady ten mi teda fakt, ale fakt to úplně zlepšuje vlasy, akorát, že já potřebuji asi ostříhat, protože helejte, tady to aspoň takhle koneček těch vlasů, jakoby, které jsou slavní. No nic, jdeme dál, jdeme na 8. věc. Takhle jelení luj, potřebujete ho vždycky v krabičce, protože i v krabičce je to vždycky nejrychlejší a nejdobřejší, takže to doporučuji, protože určitě je krabičku. A tady to jsou teda maliny, a my takhle ukážu. Jsou to maliny, akorát, že maliny jsou trochu i tvrdší, protože já jsem jednou měla. No, takhle to vypadá. Vypadá hodně, je to růžový, ale no to dobře se zdá, že to bude. Tak jdeme dál. Jdeme na 9. věc. To je zase lesknarty. Ten tam potřebujeme, aby jako byla tak kůžička hezky jemná, aby se nám jako uzdravila a uzdraví se nám i tady tím teda, jak jsem vám to ukazovala. A hlavně tady je to takový melounový. Takhle to vypadá. Takhle. Dala mi ho teda Andrejka, ale nemyslím moji segru Andrejku, to jste nikdy neviděli, ale já si vezmu asi někdy kameru i na herecký tábor, ale sice nejmůj. Tak já řeknu někdy strejdovi, aby mi ho půjčil, aby mi jako půjčil tu kameru a já tam něco natočím i s mojí ségrou a s mýma novýma kamarádkama, který tam teda budou mít. No a dál. Tady ten malý parfémek, jako není dost malý, je velký, ale voní docela hezky. Já vím, že vy to cítit nemůžete, ale já to teda jako cítím. Dala mi to tak moje ségra. Ukaž se, dělej! Ona drží tu kameru, helejte, já nic nemám. Ona ji drží, jako. Já jsem na sedačce. Takže jako další potřebujeme nůžtičky. Nůžtičky jsou na to, když tady máte třeba dírku a potřebujete si třeba vyškoudnout nebo takhle vyloupnout. Helejte, já jsem si teď loupala takhle dírku a vůbec mě to nebolí. Takže nůžtičky potřebujeme do kabelky. Takhle vypadají. Vám je takové na kameru ukážu. Takhle mají úplně tu dlouhou špičku. Tak jako asi 20. potřebujeme 2 gumičky a jsou tam teda zlaté Mickey Mousey. Takhle 1 a 2. A jako poslední tady máme
2 sponky. Taky potřebujeme třeba, kdyby jsme nečutili. No nic, to bylo všechno z mýho videa. Určitě se koukejte na mé video. Určitě se koukejte na mé video a zase někdy koukejte dál. To je Dášťa.